Chvilku musíme počkat, tam nejdeš tam. Tam nejdeš tam. Musíš vlézt zpátky. Jo, vlezeš tam? Jo. Dobrý. Dobrý. Ve které uvidíme zadumní číslo 135. Oh.
Bohuslavovi, protože ten dostal určitě červený oči, když posílal Bohuře svého týmového kolegu vykoupat. Výborně! Výborně!
pojď! Poprosím, zastavte závod. Odejdeme s ním. Výborně, tento se bude účastněný zítřka. Kampičku, protože jsi byl třetí, tak koukej za dračku. Jak tam projedí, tak je to podobného, dělo být tady.